Kromě super rychlosti existuje ještě jedna super schopnost, která mě prostě sere. Pokud jste viděli video o té již zmíněné rychlosti, nebo můj stream s dietou a trashmanem, nebo nevím co všechno v posledních několika letech, tak nejspíš tušíte o co jde. Tahle schopnost je tak mocná, že jakmile ji někdo disponuje, všechny souboje se stávají absolutně nesledovatelnými. A to je taky docela fuj fuj hnus. Nebo teda oni se dají sledovat, ale musíte nad tím trochu popřemýšlet, třeba pět minut a pak pro jistotu projet Wikipedii, abyste se ujistili, že všechno jste interpretovali správně. Mluvím samozřejmě o manipulaci s realitou. Moje problémy s touhle superschopností jsou poměrně vrstevnaté, ale začněme od toho, že si přečteme na Wikipedii popis toho, co by to vlastně mělo umět. <těk> je obtížné přesně definovat realitu kvůli různým interpretacím různých autorů. Hmm, to člověku dá velkou důvěru do začátku, že ano? Pro účely tohoto článku budeme považovat za realitu tedy vše, co je skutečné ve světě, kde se uživatel nachází. To znamená fyzikální jevy, jako je hmota či energie, i zákony přírody, jako elektromagnetismus, gravitace a časoprostor, až po abstraktní myšlenky a koncepty, jako jsou emoce a logika. Všechny tyto věci lze považovat za skutečné a součást reality. Manipulace s realitou je tedy schopnost měnit, tvořit nebo dokonce ničit části či celou realitu. Zjednodušeně řečeno, uživatel může svobodně ovládat a měnit realitu, potenciálně dokonce mít nad ní úplnou kontrolu. Tohle je teda první odstavec a kurva už teď nechápu, k čemu taková postava má vůbec být v jakýmkoliv příběhu. Ale dáme tomu ještě druhý odstavec, třeba se to trochu zlepší. <hým> V závislosti na prostředí tato schopnost funguje různě, ale obecně pracuje na principu, že uživatel přeskupuje samotnou strukturu reality tak, aby vyhovovala jeho přání. Uživatelé mohou snadno měnit realitu, aby dosáhli různých výsledků, například proměnit oblohu ve zmrzlinu nebo vesmír v palačinku. Na nejsilnější úrovni mohou uživatelé doslova dělat cokoliv, bez ohledu na to, jak nemožné se to zdá. Díky nekonečným možnostem a neomezenému potenciálu, který uživateli poskytuje, je tohle jedna z nejsilnějších superschopností. Ok, druhý odstavec podle mě vůbec nikomu kurva nepomoh a upřímně nemá cenu pokračovat v tomhle popisu, protože dál se nedozvíme nic moc novýho. Co ale má trochu cenu je přeskočit na úplný konec, kde je popsáno, co vlastně znamená to manipulování. Máme tu čtyři kategorie. Tvoření, destrukci, vylepšení a manipulaci. Ano, manipulace je v kategoriích toho, co je manipulace, ale... Anglicky jsou proto dvě různý slova, takže to hádám v pořádku. Tvoření samozřejmě znamená, že můžete stvořit cokoliv, co se vám chce, od technologií, superschopností, živoucích věcí až po vesmíry, pokud jste samozřejmě dost mocný. Destrukce znamená, že ty samé věci můžete zničit, ano, zničit osoby, jejich schopnosti, realitu, cokoliv. Ve vylepšeních je, že můžete vylepšit vaše tělo a cokoliv dalšího na jakoukoliv úroveň, ano, protože kdyby se vám náhodou manipulace s realitou nezdála dost dobrá, tak její uživatel je díky ní taky super silný, rychlej, inteligentní, může ovládat jiný lidi jejich myšlenky, vkládat jim do hlavy emoce, no prostě všechno. V manipulacích je už pak jenom vypsaný, že můžete věci libovolně přesouvat a ohýbat k vaší vůli, mutovat dohromady, prostě si můžete kurva dělat cokoliv, co se vám chce, jste doslova bůh. Manipulace s realitou teda doslova znamená, že jste všemocný, pokud ji teda disponujete na dostatečný úrovni. Upřímně rozumím tomu, že když tvoříte obrovský vesmír, teda vlastně co jenom vesmír, multivesmír, ve kterém je prakticky všechno od magie, mutantů, nejrůznější panteony, bohů, ufoni a tak dále, tak přihodíte i nějaký extrémně mocný entity, jako je Lady Death, která je prostě manifestace konceptu smrti. V jednom konkrétním vesmíru mimochodem, protože jich existuje víc napříč celým MCU, nebo hádám, že minimálně napříč celým Marvel Comics, multiverzem. A dává vlastně smysl i vytvořit někoho, jako je One Above All, všemocného boha celého toho multivesmíru a dát mu kruce Living Tribunal, aby hlídal pravidla tady toho mnoho vesmíru. Ale proč by do předelek kdokoliv tvořil postavu, která doslova umí změnit realitu, jak se jí jenom chce? co taková postava může mít jako cíl, aniž by toho okamžitě dosáhla. Protože, jak řekl Thanos ve filmu, realita je taková, jaká chci. Jakože doslova jo, s jeho tady kamenem reality můžete cokoliv změnit, jak chcete. Super. Upřímně se tu tak trochu už teď nabízí otázka, k čemu vůbec potřeboval ty ostatní šutry, protože pokud má kámen reality, tak má doslova vládu nad celou zasranou realitou, takže by mu měla si úplně tačit ne? Nicméně nevadí, logika filmu od Marvelu je dlouhodobě pod bodem mrazu. A zároveň Ono to tak trochu dává smysl, proč by tu existovala celá kolekce těchhle z těch kamenů, když by vám stačil jenom jeden na to udělat cokoliv, ale zároveň proč v tu chvíli existuje kámen, který ovládá realitu to je jedno. Téháda můj druhý problém s touhle schopností. Jakože ten první byl: co by taková bytost měla vlastně dělat, když si může splnit jakýkoliv přání, no jenom tím, že si to bude přát. Druhá věc je, jak se tohle dá vlastně do prdele měřit, jak se dá pořádně odlišit silná manipulace s realitou a jak slabá. No a tady Wikipedie na to samozřejmě má odpověď která mi osobně připadá sakra neuspokojivá. V zásadě slabá manipulace s realitou je prostě na malý škále. A jeden by si řekl, že to třeba bude něco jako město v ideálním případě možná spíš něco jako Melon. Ale ne, základní reality warping je prostě jenom na jednu realitu. Wow, jak omezující. Moc manipulovat jenom s jednou realitou, kterou mám kolem sebe a ne i ezoterickými dimenzemi kolem jako vyšší úrovně reality warpů, jeden by se z toho úplně posral být takhle slaboučkej. Sorry, ale vraťme se k tomu, jak mocný je jenom manipulovat s něčím velkým jako melon. To znamená, že můžete doslova komukoli prostě odmanipulovat hlavu do prdele a má posrandě. V komiksech teda obecně platí, že když je někdo na té multivesmírný úrovni, tak dokáže prostě zničit čtyřdimenzionální vesmír, protože ano, v komiksech už máme tak moc nejrůznějších dimenzí a dalších vesmírů, že powerscalery museli nějak odlišit všechny ty neuvěřitelně přesílený kretény. A tohle je prostě nejlepší, co se dá vymyslet. Čtyři dimenze. To je prostě ještě relativně málo, takže lidé, kteří mohou manipulovat jenom s nimi, jsou slabí. Wow. A tohle neberte jako tady hate na power scalery. Já mám obří respekt k ním za to, že s tím zvládnou vůbec pořád nějak pracovat. Ale kurva, nejnižší úroveň multivesmírní bytosti dokáže podle tohohle článku zničit do tisíce časoprostorových kontinuit, aka vesmíru. Jo vážně, dokáže Můžete zničit 999 vesmírů mávnutím ruky? Tak to jste ještě malý pivo. A tohle je kurva v podstatě nejslabší postava, která dokáže čelit základní manipulaci s realitou, která může manipulovat jenom jednou realitou. Uh, má cenu k tomu vůbec něco říkat? Jakože dokáže si někdo z vás jenom rámcově představit rozdíl mezi bytostí, která dokáže zničit 50 vesmírů a bytostí, která jich dokáže zničit 2000? já si myslím, že to kurva nedáte, protože je to absolutně nepředstavitelný. Většina lidí se tváří úplně překvapeně a nechápavě, když jim ukazujete video, jak velký je slunce proti planetě Zemi. Upřímně pořád tu mluvím o tom, jak je zábavnější číst nebo sledovat příběhy, které jsou osobní a tohle je od osobního vzdálený na celý posraný vesmíry. A možná si myslíte, že je to vlastně oprdele, protože díky tomu aspoň dostanete nějakou cool akci nebo tak, ale ani to není vždycky tak pořádně pravda. Jednak, když se podíváme na chvilku na jeden ze dvou filmů, který se odvážil podobně mocnou postavu ukázat, tak musím uznat, že Thanos s plně nabitou rukavicí je cool. Problém ale je, že by vlastně vůbec nemusel bojovat. Má kámen prostoru, takže se může prostě objevit před vyžnem, vyrvat mu šutr z čela, hotovo. Navíc má kámen reality, takže mohl prostě mávnutím ruky zabít všechny. Avengers udělat ze všeho mimo Vakandu prostě kráter. Kurva, cokoliv se mu chce. Tenos na konci tohle filmu je prostě Bůh, který se rozhodl udělat to všem trochu zajímavější, protože si myslí, že na to má. Pane inženýre, tady je napsáno, že na to má. Tak. Ale jako, jo, kulakci jsme dostali. Mimochodem, druhý film, kde se pořádně ukáže, někdo, kdo umí manipulovat s realitou, je X-Men Dark Phoenix. A ten film podle mě prostě nedopadl moc dobře. A mm, nevím, jestli je to jenom manipulací s realitou, asi určitě ne. Na druhou stranu, nemám pocit, že by tahle ta neuvěřitelně přesílená postava vlastně něčemu v tom filmu jako pomáhala. A jakýkoliv souboje proti ní jsou prostě nesmysl. Tady nemá proč být jakýkoliv souboj. Nikdo nemá důvod k ní vůbec jít, když ona nechce, aby se k ní přibližoval. Ale vraťme se ke komiksům, kde když sledujete tyhle souboje na nejvyšší úrovni, tak reálně si nemůžete být jistý, co se děje. Jakože v komiksu, kde se ukáže Marky of Dead, mám o něm když tak celý video, vidíte tohle. Na těchto panelech bojuje vlastně sám se sebou a podle všeho tohle není souboj, který by probíhal jako jenom v jejich hlavách, nehledě na to, jak to působí. Tady oba tyhle typci doslova stvořili mentální konstrukty těhle a celý reality, ve kterých bojovali podle všeho. Jako ty panely vypadají fakt dobře. O tom žádná. Ten art je nádhera. Ale ve finále tu vidíte dva typky, jak stojí proti sobě, tohle a pak se prostě oba zhroutí na zem. A upřímně, jak jinak by to vlastně ale mělo vypadat, protože kdyby tímhle stylem reálně jako začali bojovat, tak prostě najednou vybouchne obří vesmír uprostřed země, pohltí ji, prožene se jim armáda galaktusu a jako jo, země je v prdeli jenom z toho, že se nacházela poblíž. A to je hádám ten finální problém. Když spolu dvě takhle silné postavy bojují, tak to prostě zničí minimálně tu realitu, ve který se nachází, ne? Jak jinak se dá zničit týpek, co mávnutím ruky zlikviduje stovky časoprostorů. Prostě vymažu realitu, ve který je a doufám, že nestihnu zdrhnout do jiný, nebo já nevím. Prostě je to celý kurva na hlavu, to mi nikdo nevymluví. Jakože ty lidi by po sobě mohli házet černý díry a je to asi jako koulování. Je potřeba zdůraznit, že existuje tuna extrémně dobrých nebo aspoň dost zábavných příběhů, který jsou vystavěný právě na týhle superschopnosti. Okay? Máme tu celý House of M, kde Scarlet Witch prostě mávnutím ruky vymažuje Mutanty z existence, protože zažila obří trauma zajímavý příběh. Adama Warlocka, který vymazal celý multivers, Jokera, který získal schopnosti tady mixit z pitlika, se kterými pak ovládnul DC vesmír a mučo Batmana, nebo sakra i toho Thanose v Avengers Infinity War. Jenže v tomhle všem vidíte takovej drobný vzorec. Je zábava, když tahle schopnost udělá nějakou jednu velkou věc a pak se vlastně už moc neřeší. Jako v případě Scarlet Witch, která změnila, jak funguje Marvel a pak jí to museli tak nějak vymluvit. A ano, i když na konci tak trochu používala tyhle šílené schopnosti, tak toho poměrně brzy nechala. A ten konflikt hlavní tu byl opět osobní a emocionální. Thanos samozřejmě použil kameny, aby zničil kameny. Adam samozřejmě všechno udělal omylem a chtěl to vrátit. Prostě, když tyhle schopnosti udělají jednu věc, tak je to dost fajn. A právě proto mi připadá výrazně lepší, když tady manipulace s realitou plyne z nějakého předmětu, jako jsou třeba ty kameny nekonečná. A nebo je tu ta druhá alternativa, která mi dává smysl, a to, že má jenom nějaká supermocná entita ve stylu už zmíněného Mixed Pitlika nebo Phoenix Force. U podivných x-dimenzionálních supermocných entit dává smysl, že nikdo nechápe, co a proč vlastně dělají a chtějí. Takže pak vlastně je logický, když jim tyhle schopnosti někdo na chvilku sebere, nebo když s nima nic nedělají a nechávají supermocný jiný bytosti, aby prostě běhali po vesmíru a dělali, co se jim chce, nebo i po celém multiverzu. Jakože v různých fantazy, který mám rád, taky často existují bohové, který můžou v podstatě udělat cokoliv a jo, neserou mě. Zakrát v mým oblíbeným Mistbornu doslova nastane ten případ, že někdo získá božskou moc, ale je prostě dement a neví pořád nějaký použít což je dějová linka krámy přišla neuvěřitelně zábavná. Proto říkám, že manipulace s realitou by sakra neměla být úplně superschopnost. Ale nějaký artefakt, který ji disponuje? Proč ne? Božský entity, který toho vládají a nechají si to třeba na chvíli ukrást? Proč ne? Ale do prdele, syn Reeda Richardse, Franklin, by si neměl v kolípce tvořit galaxie a dělat si z Galactuse Heralda, když je mu asi pět. To je prostě divný. A už v tuhle chvíli prostě víte, že Marvel musí tu postavu urychleně odklidit někam do prdele, nebo zrujnuje kurva každý existující příběh, ve kterém se objeví nebo bude moct angažovat, protože můžou dělat tohle a zlikvidovat jakýkoliv problémy. No a to by bylo všechno k tomuhle tomu videu. Díky moc vám všem za sledování. Samozřejmě můžete dát like nebo dislike na tohle video, napsat komentář, přidat se na Hero Hero, případně si koupit něco náleze v podkazech pod tímto videem. No a jo, díky, čus.